Tak dobrý den, já, já vás tady vítám na další předpovědi, která se bude týkat následujícího 13. dení. Skončilo období opice, takže my se v tomto období jsme se mohli naladit více na vnitřního učitele, něco se naučit, prohloubit své analytické schopnosti, po případě navštívit někoho, kdo vám tyto schopnosti mohl rozvinout. A v tomto období se můžeme začít více věnovat sami sobě a svým intuitivním schopnostem. Nadchází totiž období ještěrky, které nastane 14. třetí a bude trvat do 26. třetí. V tomto období se na tělesné úrovni můžeme více zaměřit na posilení fyzického těla, takže se vyplatí posilovat své tělo, cviky buď jogovými, anebo vyloženě třeba ve fitku. Důležité je to tělo opravdu jako prověřit a posílit, protože tělo musí být silné, aby mohly fungovat i jemnější roviny vědomí. co se týká stravy, tak také pokud zanedbáváte stravu, měli byste se více zamyslet nad tím, jaké vitamíny vám chybí, co doplnit a po případě trošku jako tu stravu posílit. Co se týká mysli a těch intuitivních schopností, tak v minulém období opice jste měli rozvíjet spíše analytické myšlení a prohloubit své mentální schopnosti. V tomto období je naopak vhodné více se zaměřit na intuitivní mysl a snažit se důvěřovat svým pocitům. Takže dávejte především na své pocity, věřte jim a rozvíjejte Především dva okamžiky ve dne, a to je stav před spánkem a stav, kdy se, kdy se probouzíte. Tyhle ty dvě brány jsou hodně důležité, protože tam dochází přechodu mezi bělým vědomím a nevědomím. A proto vlastně v těchto časech můžete být velmi citliví a můžete rozvíjet právě velmi dobře svou představ, představivost i ty intuitivní schopnosti. Takže doporučuji vždycky před spánkem poprosit, aby se vám zdály sny, které vás budou vést i v každodenním životě, aby vám dali informace pro to, jak řešit určité události. A až se zbudíte, tak zkuste zrekapitulovat své sny a snažte si je zapsat. Toto období je pro snovou práci velmi významné, protože ještěrka podle majské mytologie snům přeje, je to zvíře, které provází šamany a proto v tomto období je dobré rozvíjet právě šamanské dovednosti. Takže pokud máte tu možnost nebo byste chtěli naštívit nějaký seminář, tak je to tento čas nejvýhodnější. Co se týká oblasti vztahů, tak není je v těchto 13 dení dobré se zaměřit na posílení důležitých vztahů, které, které v životě máte. Pokud Jste spokojení ve svých stazích, tak zkuste je ještě více posílit, zkuste jim dodat větší hloubku. Toto období může být právě ve vztazích, vám může ukázat, že vlastně některé vztahy nejsou dostatečně hluboké, můžou být povrchní, můžete se s někým setkávat třeba málo, jo, třeba jednou za rok, a přitom by se vyplatilo tyto vztahy, které máte v mysli, více, více posílit. Takže. I tento čas je dobrý pro posílení vašich důležitých vztahů. Co se týká uh, úrovně ducha, tak jak jsem se už zmínil, tak toto období je vhodné pro rozvoj uh, mimo vnímání, představivosti a šamanských dovedností. Uh, mnohem lepší bude, uh, než si přečíst knížku o šamanismu, tak jít rovnou do přírody a vnímat uh, zemi, stromy, jejich energii, nechat ji na sebe působit, uh, více pracovat s živly. I když žijeme ve městě a nemusíme mít tak silný kontakt s přírodou jako jiné národy, tak si to můžeme zařídit. Můžeme večer před spánkem si zapálit svíčku a strávit půl hodiny před svíčkou a komunikovat s ohněm, snažit se mu sdělit své problémy i pocity. Je dobré pokusit se mluvit i nahlas. Uvidíte, že vám ten oheň může zpřístupnit určité vědění, které půjde skrze vaši mysl. Takže vy můžete během této mluvy k ohni přicházet na nápady, které by vás normálně nenapadly. Samozřejmě je dobré mluvit o samotě, protože kdyby tam byl partner, tak by si o vás mohl myslet, že jste se zbláznili. A co se týká ranního stávání, tak doporučuji sprchu studenou vodou. Zase budete mít hlubší kontakt s živlem vody a očistíte tak své tělo pro následující den. Takže já tu zkušenost mám, je to příjemné, když z začátku to může být malinko nepříjemné, celkově se to fakt však vyplatí, protože ta voda vás nabije, získáte hodně energie a pak fungujete úplně jinak. A co se týká živlu země, tak jak jsem se zmínil, je dobré chodit na procházky do přírody, vnímat stromy, snažit se vypnout vnitřní dialog a vnímat ticho, které je za slovy a spojit se s přírodou skrze srdce. A co se týká vzduchu, tak můžete zpívat mantry nebo pracovat s afirmacemi a nebo se vrnout do debaty se svými blízkými o důležitých věcech nebo ty, které vám přijdou oduševnělé a inspirativní.